No. Tak, miminka, dáme mlíčko. Tak, tady máme jednoho skřítka. Tak pojď, papa jdeme. Dobrý, viď, no jo. Tak pojď takhle za mě, aby bylo vidět, jak papa. Tak, další miminko. Podísky, kříteček, no. Tak, hezky papy. No jo. Dobrý, viď? Klidně jdi dál, ať se to nerozostří. No jo, ježiš. Tak to jsem trošku nateč. Pojď sem. Tak, pojď hezky. No. Děkuji ti, že mě hlídáš. Hele, hele, hele. Hele, jak to do tebe padá. No. No jo, jak mlaská, víš. Další miminko. Tak, každý hezky postupně. Skřítek číslo 3. No pojď. Pojď hezky. No. Hele, hele. No. Máme hladíček, viď. No jo. Miminka, kde ještě nedostal? Pojď na mlíčko. No. Tenhle. Tady máme ještě miminko. Pojď hezky. Hele, už začínají mít roupy. Tak. Pojď hezky. No. No. No dobrý, viď. Jo. Nezbyda. Utíká. Tak, no vidíš, hožíš, no, ještě vám dám, tak, já ještě budu chvilku natáčet, děkujeme, neboj, jsme se vydali na výlet, viď, tak, miminka, miminka, skříteček, no, tak co, má roupy z toho mlíka, víš? No jo. Pojď sem. Tak, hele. Všichni tady hajaj. Je. Tak co? No.